Krajina u Lovosic, tak poklidná a romantická, byla v minulém století, kdy inspirovala svou líbezností Karla Hynka Máchu. Tady napsal i své verše poslední. Luhem větříčku mi věj, ovlaš moje líce zňaté, záři jasnou ve mně lej. Tak toto je přítomnost Lovosic, přítomnost poněkud vzdálená představě zahrady Čech. Člověk, který tudy projíždí, si většinou zapamatuje jenom na růžovělý dým. A je to první a často také poslední, co z Lovosic uvidí. Doktore, povinnostem okresního hygienika patří také péče o ochranu ovzduší. Jak to po této stránce vypadá v Lovosicích? Ano, je to jeden z našich předních úkolů, péče o zdravé životní prostředí a situace v Lovosicích, kde byly vybudovány velké chemické závody, dělá nám hygienikům veliké starosti. Je to proto, že tyto chemické závody produkují velké množství exhalací, jaké se málo kde jinde v kraji vyskytují. Jsou to především exhalace kysličníku siřičitého, exhalace fluoru, sírouhlíku a kysličníku dusíku, které se projevují jako barevné vlečky, daleko viditelné.
A neposlední řadě je to spad popílku. V tomu těm exhalacím bych chtěl říct, že několikanásobně překračují povolené státní normy. U popílku je to o něco lepší. Tamto překračování je pouze dvojnásobné. Jaký vliv mají exhalace na zdraví obyvatelstva? Tato otázka není jednoduchá. Dá se jen z obtíží zodpovědět proto, že na jedné straně nesporně má vliv častý výskyt mlh v zimním období a větší vlhko, že se tady vyskytuje ve větší míře počet angín, katarů hornice zdýchacích, zejména u mladšího obyvatelstva a zejména škodlivě to, se to projevuje u astmatiků a vůbec u lidí postižených srdečními obtížemi. Pane Brabec, vy jako agronom Lovosického státního statku se s problémem exhalací z chemičky setkáváte téměř každý den. Jaké škody vám vznikají na výnosech a na úrodě? Samozřejmě, exhalace nepříznivě působí na vývoj plodin na našem statku. Toto jsme si nechali ověřovat výzkumným ústavem meliorací v Praze, který zjistil, že škody na hospodářství Lukavec činí na výnosech 15-20%. Není to na všech pozemcích stejné. Nejvíc trpí pozemky u samotné sechezy, kde škody dosahují 30-50, někdy i více. Ale i na vzdálenějších pozemcích škody jsou sice menší, ale rovně se tam vliv exhalací projevuje. Například máme chmel 2 kilometry od sechezy a ještě na tomto chmelu jsou škody s exhalacemi, tak jak to zjistil výzkumný ústav chmelářský v Žadci. Toto je ovšem za normálního provozu v továrně. V případě, že tam vzniknou nějaké havárie, pak je mnohem situace stíženější a škody na kulturách by mohly být větší. Jakým způsobem vám chemička nahrazuje škody, které vám vzniknou na úrodě? No je pravda, že náš statek trpí exhalacemi ze sechezy, ale my jsme si zase vědomi toho, že pro nás secheza vyrábí hnojiva, která nutně potřebuje ke zvyšování naší výroby. My sami děláme taková opatření, že v okolí sechezy pěstujeme plodiny, které nejméně trpějí exhalacemi. Je to ozimá pšenice. Tuto pšenici již tam pěstujeme monokultuře několik let a budeme i nadále. Když ale se stane přesto, že náklady přestoupějí, že nevyváží úroda dané náklady, tak secheza nám případný rozdíl uhradí. Jinak se dá říct, že spolupracuje dobře a v přátelském prostředí. Pane Burza, vy pracujete tady v chemičce v Lovosicích jako technolog ochrany ovzduší. To znamená, že máte na starosti exhalace a všechny starosti, které s tím souvisí.
Co dělá továrna pro to, aby se exhalace zmenšily, aby se situace zlepšila? Tak to patří do mých služebních povinností. Podnik má tu nevýhodu, že stojí v oblasti, kde je intenzivní bytová výstavba, kde je intenzivní zemědělská výroba. To znamená, že exhalace jsou naším okolím posuzovány trošku citlivěji než třeba jinde. Podnik si to uvědomuje a taky dlouhá léta už na problému exhalací pracuje. Zhruba to jsou dva takové hlavní směry, kterými se ubíráme. Především je to snaha snížit exhalace z těch starých výroben na nějakou únosnou míru a při výstavbě nových výroben zajistit minimální úlet. V té prvé části snížení exhalací u těch starých výroben podařilo se nám v posledních letech několik, myslím, dobrých výsledků. Třeba je to úlet exhalací ze starých dusičních, to je ta dusičná 1-4, ten štíhlý, vysoký kovový komín s tím žluto-červeným dýmem, říká se mu také liščí ohon. Tak zde se podařilo v letech 63 až 70 snížit úlet exhalací zhruba o 20% a přitom jsme dokázali výrobu zvýšit asi o 30%. To je, myslím, dost pěkný úspěch. Dále se třeba snížil úlet exhalací na kyselině sírové 2, to jsou zase nitrózní plyny, nebo úlet prachu z výroby MPK. Tam poklesl úlet prachu asi zhruba z 330 kg za hodinu na 10. V těchto dnech právě přejímáme do trvalého užívání elektrofiltry na kotelně a tam očekáváme snížení úletu popílku asi z 800 na 300 kg za hodinu. Nejmarkantnější rozdíl mezi starší výrobnou a novou výrobnou je rozdíl zase mezi dusičnou 1 a 4 a dusičnou 5. Tady, myslím, není potřeba komentář, tady stačí pouze pohled na komín a je zřejmé, že ty výsledky jsou markantní. Podnik převzal vytápění určité části města a dodáváme páru také dalším dvou největším podnikům v Lovosicích. Zvyšujeme sice úlet exhalací z našich komínů, komínů kotelny, z těch 80-metrových, ale prakticky se zrušil úlet z nízkých lokálních topenišť uprostřed města. Já bych si dovolil ještě jednu poznámku k tomu, jaké motivace podnik má, aby úlet exhalací snižoval. Především je to ten fakt, že my všichni, kteří jsme tady zaměstnáni, prakticky bydlíme bezprostřední blízkosti podniku. To znamená, že žijeme v prostředí, které si děláme, nebo lépe řečeno znečišťujeme. Druhá taková motivace je ta, že platíme poplatky za úlet exhalací. Ročně zaplatíme okresnímu národnímu výboru poplatek ve výši zhruba 3 milion korun. No a 3 miliony korun není také zanedbatelná částka. A v neposlední řadě je fakt ten, že mimo kysičník sřičitý z kotelny a popílek z kotelny, ostatní exhalace nejsou nějaké odpady, o které nemáme zájem, ale jsou to vlastně naše suroviny, nebo meziprodukty, nebo finální výrobky, které takto ztrácíme. Čili vedle těch hledisek zdravotních, že snížíme úlet exhalací, to má pro podnik význam i ekonomický. Dobrý den. Můžete mě říct jednu otázku? Ano. Vy tady bydlíte v Lovosicích? Ano, já tady bydlím již 10 let. Můžete mě říct, čím jste tady ve městě nespokojená? Nespokojená? No, naší bolesti je nejvíc, aby nám tu ozdušnili vzduch. Zlepšit ovzduší. Zlepšit ovzduší, to je to hlavní, co nás trápí. A kromě toho ovzduší jsou nějaké jiné nedostatky? Zlepšit obchodní síť, máme tu jediné prádlo pletené zboží a je to nedostačující. A jinak celkem spokojená? No já myslím, že hodně dělají pro naše město, zdejší činitele, snaží se. Je tady malá kultura pro mladý lidi, že člověk nemá kam vůbec jít. Nespokojené, mizerné silnice tady. Už aby to potáhli, víc nic. Jinak jsem spokojený tady. Akorát zásobení, máme tu jednu samoobsluhu na celých tenhle ty čtvrti a jinýho nevím. No, já jsem takhle spokojená. Já jsem důchodkyně a takhle jsem spokojená. Takže výhrady? Velmi, velmi spokojená jsem. Malý kino, jenom jedno a malý, málo se tam vejde lidi. Jeden film se hraje třeba celý týden a když chceme jít do kina, tak a jinak? Do Litoměřic. No, jinak tady nic není, no. Žádná zábava. Čtyři hospody, ještě mizerný. Zábava, no čaje jsou tady. Já jsem tady hodně dlouho od 45. a pokrok nějaký je, takže ono je vidět, že se tady buduje. A ještě něco, co se vám nelíbí? Co se mně nelíbí? No celkem trochu ten nepořádek, ale
po ulicích. V Novosici, ze vším. Nic se vám tu no tady není bar, není tady v koncerty a nic. Tak a, ale máme hodního starostu, takového vysokého. Pane Cmíral, vy jako předseda Městského národního výboru nemáte za povinnost jenom oddávat snoubence, ale musíte řešit mnoho problémů a starostí, které se týkají města. My jsme v anketě tady s lidmi na ulici se s některými problémy setkali. Například si lidé stěžovali na obchodní síť nebo na to, že není kulturní dům tady, že není kde se bavit. Jak to vypadá po této stránce? Bude se s tím něco dělat? Orgány strany a Městského národního výboru jsou si vědomí problémů, nedostatků i potřeb našich občanů v našem městě. V této pětiletce budeme stavět zhruba 500 bytových jednotek. Dále bude postavena částečná obchodní síť, a to na staveništi C, distribuční jednotka, a v centru bude zahájena občanská vybavenost v roce 1994. Vedle toho řešíme rekonstrukci, rozšíření i vzhledu stávající prodejen i na úkor stávajícího bytového fondu. Pokud se týká kulturního domu, máme zde finanční prostředky, zatím nedostatečný, a co nejrozhodující nemáme, je stavební kapacita. V této pětilice stavět nebudeme, provedeme rekonstrukci bývalého sálu pro občany našeho města, který by měl být dokončen příštím roce. Pokud se týká vztahu a spolupráce našimi podniky a závody v našem městě, můžeme říct, je velmi dobrá, zejména s podnikem SHZ, která je zaměřena zejména z hlediska pomoci při budování tělovýchovných zařízení, úprav a vzhledu města z hlediska výsadby zeleně, tak, aby jsme vytvářeli dobré životní prostředí pro naše občany, tak, aby se jim skutečně u nás líbilo. Předseda tělovýchovné jednoty Seche za Lovosice. Sport je tady ve městě nejdůležitější zájmovou činností občanů. Kolik máte členů a jaké jsou tu oddíly? Tak naše tělovýchovná jednota je největší, sport, největší dobrovolnou organizací v městě Lovosice. Má přes 800 členů v 18 sportovních oddílech. V jakém stavu a v jakém počtu máte hřiště, sportoviště? Sportoviště vlastně budujeme.
Za poslední leta bylo vybudováno zde koupaliště s ohřem koupací vody, která podstatně prodlužuje dobu koupání, umělá ledová plocha, která má tu zvláštnost, že využívá odpadního chladu a je nejlevnějším stadionem v republice, kuželník, sportovní hala, hřiště pro odbíjenou, hřiště pro házenou a nyní se dokončuje zastřešení zimního stadionu a kotviště a loděnice pro vodní sporty. Prosím vás pěkně, bylo by možné postavit sportoviště a stadiony, které už zde stojí a i které plánujete bez pomoci továrny? Bez pomoci Severočeských chemických závodů by to bylo nemyslitelné. Severočeské chemické závody nám nesou nejen finanční tíhu, ale také vydatně pomáhají nám materiálem a mechanizačními prostředky. Bez této pomoci v tak malém městě by se tento stadion nevybudoval. Tak toto je přítomnost Lovosic. Je možno projet, vidět jenom dým, útrapy civilizace, ztracenou idylu. Ale je možno projít tímto městem, objevovat krásu v proměnách, hledat romantiku moderní doby. Pochopit, že civilizace přináší dobré i zlé a že je na člověku, aby jí určil směr.